Zkuste být v neznámu, být v tom přítomném okamžiku. A místo toho, aby se spínal váš poplašný systém strachu, ta reakce na strach, se můžete naučit v tu chvíli použít způsob, jak provést vnitřní změny v sobě a postupně se v tom zlepšovat. A jak se v tom budete zlepšovat, to neznámé místo zvané přítomný okamžik bude ideálním místem pro vaši tvorbu. Přemýšlejte o tom. Dobře poznáte, když je někdo s vámi skutečně plně přítomen, protože vám věnuje svou pozornost, a poznáte, když s vámi naopak není přítomen, protože vám nevěnuje pozornost. A jestliže platí, že čemu dáváte svoji pozornost, tam vkládáte svoji energii, když to cvičíte každý den, měníte sebe sama se zavřenýma očima, dosáhnete koherence mozku a srdce a budete vědět, jak na to. A pak dokážete být celá vědomě přítomní. Být se svým manželem, se svými dětmi a se svými spolupracovníky. Budete přítomní se svou bolestí, přítomní s čímkoliv. To je dovednost. Čím více si ji procvičujete, tím více se v ní zlepšujete.